Jako poslední z hydrostatiky jsme si nechali působení vnější síly na sloupec kapaliny nebo na hladinu, vyvolaný silou, která bude působit přes píst. Tlak v kapalinách, který je vyvolaný vnější silou, se zase spočítá podle toho známého vzorce, který tady pořád opakujeme, síla lomena plochou, na který píst působí. A tento zákon, který jsme před chvilkou viděli matematicky, vyslovil už kdysi v 17. století pán, který se jmenoval Blaise Pascal, žil za vlády Ludvíka 14. a musel to být muž velice chytrý, protože už ve 14 nebo v 16 letech se strojí pro svého otce počítací přístroj, který mu pomáhal jako výběrčímu daní při počítání. Ovšem pro mechaniku má největší zásluhu na studiu atmosférického tlaku, protože zjistil, že tlak se mění podle nadmořské výšky. Takže zákon, který tento pan vyslovil, bez toho by jsme se dneska neobešli, protože ve všech hydrostatických mechanismech a pneumatických mechanismech všude tady tento zákon platí, takže jak vidíte, od zvedací plošiny přes vyprošťovací kleště, tady potom dopravní a stavební stroje, toto všechno, ty obvody vlastně budeme my postupně umět sestavit. Ten zákon, který vyslovil, tak nám říká, že tlak se šíří v kapalině všemi směry rovnoměrně, nezávisí tedy na směru a je vždycky kolmý na tu danou stěnu a v celém objemu té kapaliny je stejný. Takže toto je ten známý Pascalův zákon, který se učíte už od základní školy. Vzorec je tlak rovná se síla lomena plochou. A teď se podíváme, kde všude je tento zákon použitelný. Bez něho bychom v hydrostatických mechanismech neměli ani žádný z prvků, počítáme do toho ventily, rozvaděče a podobně, ale hlavně objemová čerpadla, která se tady budou nazývat hydrodynamické generátory, anebo hydromotory, což budou známé pneumatické válce. Nejznámější použití je tady u zvedáku, který v různých provedeních se s ním setkáte během života, takže tady máme třeba zvedák pro opravu automobilu. V menším provedení ho třeba najdete jako rudly, nebo potom pneumatická kladiva, brzdy automobilu, pneumatické vrtačky, hydraulické lisy. Všude tam ten Pascalův zákon se využívá. A teď, jakým způsobem tady ten zvedák pracuje, napřed si vysvětlíme, ze kterých částí se skládá. Takže velký píst, na něj se umísťuje to zvedané břemeno. Pak je tady malý pístek, který ovládáme pomocí páky a s malou silou jsme schopni potom zvedat velká břemena. Ten hydraulický zvedák má několik komor, které jsou odděleny ventily a teď se podíváme, nebo popíšeme si, jak pracuje. Takže ovládá se pákou, tam síla, kterou budeme počítat na té páce, bude označena F a přes tady to pákové zařízení, když se ta páka začne pohybovat směrem doprava, tak pístek vystupuje z nádrže, tady se zvětšuje objem a jestliže zvětšujeme objem, tak vzniká podtlak a začne se nám otevírat tady ten sací ventil číslo 4. Při zpětném pohybu páky
se zasouvá tento pístek a tady v tomto prostoru vzniká přetlak a tady ten tlak potom otevírá ventil výtlačný do druhé komory, kde je už ten velký pís a pomocí tohoto tlaku začneme ten pís nazvedávat. Pokud chceme pís zase vrátit do původní polohy, tak na to je tady přepouštěcí ventil, jejich otevření se srovnají tlaky potom těch nádrží. A olej potom odchází do nějaké zásobní nádrže. Takže tady jsme si popsali, jakým způsobem pracuje ten hydraulický zvedák. A protože teď potřebujeme si odvodit jednotlivé vzorce, tak si teď nakreslíme jednoduchý obrázek, kde máme malý píst se silou F1 a s průměrem malé D. Tady máme potom ten velký píst, na který bude působit břemeno G a průměr toho pístu je velké D. V celém tom zařízení nám bude působit stejný konstantní tlak P. Takže když vezmeme vzorec pro výpočet tlaku pod malým pístem, tak to bude F1/S1 a tady máme potom dosazení. Stejným způsobem to provedeme pro velký píst, na který působí břemeno G. Pro rovnost tlaku pak můžeme odvodit rovnost tady těch dvou vyjádření, těch tlaků po zkrácení hodnot pi a čtverky. A když dáme do poměru velké G ku té síle na malém pístu, tak je to velké D na druhou lomeno malé D na druhou. A to je zároveň, když se podíváte, tak tady tomuto se říká hydraulický převod. Protože sílu F1 vyvozujeme na páce pomocí síly ruky přes pákový převod, takže k tomuto bodu nula, k tomu otočnému bodu, je tady rovnost momentu a odsud jsme schopni vyjádřit, jak velká bude síla na konci té páky. Takže to bude F1 krát A lomeno B. A pokud vezmeme poměr délky té delší strany páky k té kratší, tak tomu se říká pákový převod. Celkový převod potom na tom zvedáku je dán násobkem nebo součinem hydraulického a pákového převodu. Takže to, co jsme tady si napsali na tabuli, tak máte tady ještě jednou vyjádření tlaku P1, vyjádření tlaku P2 a potom už je tady pomocí tohoto momentu na páce vyjádřena síla na páce jedním nebo druhým způsobem. Pokud, jak vidíte, tak jsme tady použili v jednom případě G a po jednom případě vyjádření F. Takže to, co jsme odvozovali na tabuli, máte tady ještě jednou znovu jako hotové vzorce. Tak, a teď máme tady příklad, na kterém si právě ten celý výpočet ukážeme. Takže máme zvedák s danými hodnotami, máme zvedat břemeno, které má hmotnost 5 tun, a pak máme průměr pístu 60 mm a 8 mm. Tento malý pístek se většinou dělá velmi malý, až jenom tak do rozměru 20 mm u velkých zvedáků. A pak tady máme dál rozměry té páky.